bude pokračovat výkup kůže a peře. Ceny Velkého bratra za rok 2015 získaly Ministerstvo financí za slídění ve zdravotnických datech, firma Mattel za šmírovací panenku Barbie, ministr vnitra Milan Chovanec za výroky proti anonymnímu internetu a policie České republiky za automatické sledování všech řidičů. Pozitivní cenu získal Max Schrems za příspěvek k ochraně našich dat v USA.